Zpestření distanční výuky. Žákům bylo promítnuto porno. Kapacity nemocnic i odběrových míst jsou dostačující. Situace v kraji se obrací k lepšímu. Město Plzeň prodá kulturní dům Peklo i polikliniku na Slovanech. Porno, peklo i dobré zprávy ohledně epidemie. Náš dnešní program je skutečně atraktivní. Co říkáte? Tak se na to pojďme podívat. Jsou tu zprávy televize ZAK. Dobrý den. Žáci 8. třídy základní školy na Rokycansku se během hovoru přes aplikaci Google Meet nestačili divit. Místo distanční výuky zhlédli porno. Pravděpodobně snaha zpestřit žákům výuku vedla zatím neznámého vtipálka k tomu, aby se naboural do jejich probíhající komunikace s učitelkou. Paní učitelka okamžitě zareagovala. Autora tohoto vtípku nicméně i tak čekají nepříjemnosti. Dopustil se totiž dvou trestných činů. Základní škola v Hrádku u Rokycan se stala terčem útoku neznámého vtipáka, který pustil žákům 8. třídy do distanční výuky porno. K tomu potřeboval přihlašovací heslo konkrétního žáka, který se jí zrovna nezúčastnil. Pachateli se mělo podařit do výuky vstoupit prostřednictvím účtu jednoho ze žáků a do výuky pustit video s nevhodnou tematikou. Jakmile si toho vyučující všimla, jednání pachatele ukončila. Někdo z žáků musel poslat tomu danému člověku odkaz na tu online výuku. On se tím linkem přihlásil pod jménem spolužáka, který nepracuje při online výuce moc často, takže to zkoušeli v těch hodinách, kde ten žák nebyl přihlášen. I když učitelka porno okamžitě zastavila a výuka nebyla výrazně narušena, ukázalo se, jak lehce je systém distanční výuky zranitelný. Základní škola okamžitě přijala opatření, která by měla podobnému incidentu příště zabránit. Ovšem, bez spolupráce žáků to nebude. Děti v té třídě, protože to bylo pořád v jedné třídě, takže tam na doporučení policie si změnili hesla u svých Gmailů a nemají je říkat nikomu, ani nejlepšímu kamarádovi, prostě nikomu. Nechat si ho pro sebe to heslo, tak, aby se tam daný člověk nemohl přihlásit. Zatím to zabralo a do výuky už se nikdo nenaboural. To ale neznamená, že se na celý případ zapomene. Policisté z Hrádku po neznámém vtipákovi pátrají. Dopustil se totiž dvou trestných činů. Zahájili jsme úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání trestných činů, šíření pornografie a neoprávněný přístup k nosiči informací. Pokud ho policisté najdou a usvědčí, může si ve vězení odpočinout od počítače až na 2 roky. Miroslav Sedláček, televize ZAK. Konečně dobré zprávy. Situace v kraji se obrací k lepšímu. V pondělí se na tom shodli zástupci krajské hygienické stanice, nemocnic, složek integrovaného záchranného systému a další na jednání krizového štábu Plzeňského kraje. V kraji je nyní 3831 pozitivně testovaná osoba, nejvíce ve městě Plzeň a na Klatovsku. Při přepočtu na 100 obyvatel je ale nejvíce postiženým okresem Plzeň-Jih. Kapacity nemocnic jsou pro současnou situaci dostačující. V pondělí ráno bylo v kraji hospitalizovaných celkem 450 osob, 56 z nich na intenzivní péči. Dostačující jsou i kapacity odběrových míst, přesto se od středy otevře další v Domažlické nemocnici, aby bylo blíže na dojezd pacientům. A připravuje se odběrové místo pro okres Tachov. Dokáže spočítat hustotu kůry měsíce. Numerickou metodu, pomocí které lze určit hustotu uvnitř planetárních těles na základě údajů nazbíraných družicemi, vyvinul vědec Fakulty aplikovaných věd Západočeské univerzity v Plzni Michal Šprlák se dvěma australskými kolegy. Aplikovali ji na měsíc a jejich hustotní model měsíční kůry je doposud nejdetailnější. Velmi zjednodušeně si můžeme představit, že vědci vytvořili jakousi mapu hustoty kůry a gravitačního pole měsíce. Podlahu pod vřídlem podrží speciální nosníky stvrzené ocele. Ty jsou technologickou vychytávkou rekonstrukce vřídelní kolonády v Karlových Varech. Řešení, které se používá například u výškových budov, bude držet podlahu pod vřídelní mísou. Dokončením této části obnovy symbolu lázeňského města se završí odstranění havarijního stavu kolonády. Nově použité materiály zaručí, že nová konstrukce bude odolnější proti agresivnímu prostředí v podzemí vřídla.
opravy pravého pásu dálnice D5 za 484 milionů korun mezi Rokycany a Mýtem se blíží ke konci. Ve skoro 12-kilometrovém úseku dálnice probíhaly od letošního května stavební úpravy na vozovce, které omezovaly průjezd tímto místem. Nejpozději do středy by opravovaný úsek již měl být pro řidiče průjezdný bez větších omezení. Správa a údržba silnic Plzeňského kraje zkouší novou technologii údržby frekventovaných vozovek, která pomůže eliminovat mírné noční a ranní ledovky při teplotách kolem nuly, které jsou časté třeba v Plzni. Vložnou nástavbu do velkých aut, která umožňuje efektivní rozstřik solanky i soli, zatím v České republice krajské správy nemají. Využívají je pouze správci některých dálničních úseků. Poliklinika na Slovanech bude prodána, a to společnosti Kopeckého Pramen, která má ve městě další zdravotnické aktivity. Plzeň tak přijde o svůj poslední zdravotnický areál. Vítězná společnost nabídla 125,3 milionů korun, téměř dvojnásobek požadované ceny. Zastupitelé prodej většinou hlasů podpořili. Proti jsou ale Piráti, Lidovci nebo komunisté. Polikliniku Slovany město už 15 let pronajímá soukromému provozovateli, který požádal o odkoupení areálu. Nabídl za něj 60 milionů korun. Město ale v létě vypsalo soutěž s minimální prodejní cenou 69 milionů. Přihlásilo se 8 zájemců. Proběhla soutěž, vyhrála organizace Kopeckého Pramen, akciová společnost, která provozuje, nebo její zástupci provozují na území města, tři polikliniky, čili to není žádná realitní kancelář nebo něco podobného. Je to opravdu firma, která má silné základy, co se týká zdravotnické péče. Za polikliniku nabídla společnost téměř dvojnásobek požadované ceny. Ta cena je nad očekávání dobrá, která byla vysoutěžena. Je to 125 milionů korun, o 56 milionů více, než byl znalecký odhad a než za jaký bylo vyhlášeno soutěž. Nyní má město z pronájmu polikliniky 4 miliony korun ročně. Současný provozovatel tu má smlouvu ještě na necelé 4 roky. Proti prodeji polikliniky bojovala zejména Pirátská strana. V hlasování vyslovili stejný názor ještě Lidovci a komunisté. Piráti zorganizovali také petici, kterou podepsalo více než 800 lidí. Podle zkušeností z předvolebních akcí ale tvrdí, že těch, kteří s prodejem nesouhlasí, je mnohem víc. Já mohu na svou odpovědnost říci, že ta vůle těch lidí je jednoznačná. 80-90% lidí si nepřálo, aby se město zbavovalo strategického zdravotnického zařízení. Je neuvěřitelné, že město projevilo takovouhle aroganci moci vůči vůli občanů. My jsme samozřejmě polikliniku neprodávali rádi, na druhou stranu známe souvislosti s rozpočtem a tím, jak se snižují příjmy pro město. My jsme zejména se přiklonili k hlasování pro prodej polikliniky, protože díky hnutí ANO jsme si alespoň vyzdorovali zvýšení lhuty na zachování zdravotní péče z 10 na 15 let. Kromě toho musí nový majitel do polikliniky během 7 let investovat 25 milionů korun. Podle předsedy představenstva společnosti Kopeckého Pramen Miroslava Macha bude ale do zanedbaného areálu potřeba vložit nejméně jednou tolik. Nemusíme do budoucna investovat do této budovy a zároveň víme, že máme silného partnera, který zde zdravotnické služby udrží. Společnost Kopeckého Pramen provozuje také nemocnici Privamet, Mulačovu nemocnici a polikliniku na Doubravce. Z Plzně Michaela Adámková, televize ZAK. Město Plzeň prodá kulturní dům Peklo městské soutěži jen za minimální kupní cenu ve výši 10% ceny obvyklé, tedy za zhruba 6,5 milionu korun. Smlouva s kupcem bude obsahovat přesnou specifikaci podmínek prodeje. Tyto podmínky schválili zastupitelé města Plzně. Kupující se mimo jiné musí zavázat, že zajistí rekonstrukci objektu za účelem jeho následného užívání v souladu s kupní smlouvou. Stavbu musí do 30. června 2030 uvést do stavu způsobilého užívání v souladu s platnými právními předpisy. Vypsání soutěže se začne připravovat v následujících dnech. Pátá
vánoční sbírka Holky holkám odstartovala. Iniciativa plzeňských ženských osobností pomáhá už od roku 2016 domovům pro matky s dětmi v tísni. Letos se sešlo 61 přání. Maminky si jako obvykle přejí především kosmetiku, kuchyňské spotřebiče nebo prostěradla. A děti touží hlavně po hračkách. Průběžně aktualizovaný seznam přání najdete na www.facebook.com/holkyholkamplzeň. Pokud chcete i vy udělat na Vánoce radost potřebným, můžete dárky doručit do 4. prosince Aleně Kozákové do sídla nadace 700 let města Plzně. Opravdu velkou porci štěstí si vybral 56-letý muž, který minulou středu skolaboval v lesním altánku na Valše v Plzni. Všimli si ho policisté z oddělení služební kynologie, kteří místem procházeli při venčení služebních psů. Na místo přivolali rychlou záchrannou službu. Shodou okolností kolem místa projížděli také zaměstnanci správy veřejného statku města Plzně, kteří se nabídli, že otevřou závoru zabraňující vjezd do lesa a navedou sanitky až k místu. Díky rychlé spolupráci mohli zdravotníci na místo přijet v nejkratším možném čase. Podchlazeného muže převzít do své péče a převést do nemocnice. České dráhy od úterý ruší některé expresy a rychlíky. Lidé totiž kvůli současné epidemiologické situaci méně cestují a vlaky jsou poloprázdné. Nejvíce škrtů je na koridoru mezi Plzní a Prahou. Omezení jsou ale i mezi Plzní a Chebem nebo směrem na jih Čech. Krajem objednávané vlaky jezdí dál podle původních řádů. Lepší restart Fortuna ligy si fotbalisté Viktorie Plzeň ani nemohli přát. Na domácím hřišti porazili svěřenci Adriána Guly až do posud suverénní Spartu 3-1. O zisku 3 bodů pro Západočechy rozhodla už první půle. V 7. minutě načal chybující Pražany Pavel Bucha. Ve 34. minutě přidal druhou branku parádní střelou z voleje Zdeněk Ondrášek. A těsně před koncem první půle se po rohu prosadil Lukáš Hejda. V závěru zápasu jen korigoval výsledek Ladislav Krejčí mladší. 8 zápasů, 7 výher. Na výbornou formu před přerušením extraligy navázali hokejisté Plzně i po restartu soutěže. Nejprve v dohrávce 4. kola zvítězili v Litvínově jednoznačně 4-1. V pondělní předehrávce 15. kola pak doma před prázdnými tribunami porazili Pardubice 5-2. Jsem hrál vlastně poprvé tady před prázdnou halou, že to je takový jako divný, ještě takhle od půl osmí, no, nic moc, a myslím si, že jsem zvládl docela dobře, že jsme to pohlídali a dobrý zápas naší strany. Zprávy jsou u konce, ale program naší televize jako vždy pokračuje. Budeme rádi, když tento sichravý podzimní večer strávíte s námi. Mějte se hezky a buďte zdraví. Naschledanou.